Teprve 15 let. Slavia Gym, jeho trenér Mário Jarkas a Jaroslav Hudousek. Jeho vzor je Tomáš Deák, kterého jste mohli vidět na gala večeru I'm Fighter 2. Tomáš Holajte! Let. Wolf Pride Jim Žilina, jeho trenér Tomáš Bolo. Je to autor nejrychlejšího KO v tomto turnaji, který obletěl celý svět. Mário Brazovský! Tak a jdeme na ten souboj mladíků. Víme, že Tomáš Holeček má výškovou převahu. A jak už víme, Mário Brazovský umí tu nohu vyhodit hodně vysoko. A to Tomáš taky, takže uvidíme, kdo se to nepohlídá a jak to dopadne. Bezpečné kontry Mária Brazovského. A obrovská podpora na straně Tomáše Holečka. Když jsem s Tomášem mluvil před zápasem, tak on si na tohle soupeře opravdu věřil, takže uvidíme, jak to dopadne. Viděli jsme předešlým zápasem Mária Brazovský, že to je opravdu zkušený fighter, že umí jak nahoře, tak na zemi odolávat tak zkušenému zápasníkovi, jako je David Zoula. A prohrát vlastně až na body po posledním extra roundu. No je vidět, že na to, jak jsou oba velmi mladí, tak už působí velmi zkušeně, velmi takticky. Že to není taková ta divoká bezhlavá přestřelka. Tvrdý round kick, ale od Mária. Jak bývá u takto mladých bojovníků zvykem. Je to tak, na to, že opravdu oba dva jsou téměř jako mladíci, tak je to neuvěřitelný, co nám tady předvádějí. Vidíme taky Tomášek zašlapuje tu Máriovu přední nohu, chodí si tam do strany za tu přední nohu, ale Mário zase zkušeně vykrývá ten úhel, takže je vidět, že je to zkušené. Pozor! Mário dostává hrozný bití na zemi, ale svazuje to a myslím si, že je z toho venku. No tak tohle je neuvěřitelný. Mário tady prožil klinickou smrt. A stále pod obrovským tlakem Tomáše Holečka. Ale nepracuje. Tohle si myslím, že by mohl rozhodčí klidně ukončit. Tohle vůbec nevypadá dobře s Máriem. Mário je ve hře, už to chytá a už tamhle se nasazuje ty svoje armbary jako s Davidem Zoulou. Neuvěřitelný, co nám tady tyhle dva mladíci předvádějí. Blíží se závěr prvního kola, Tomáš Holeček to ještě zkouší ukončit. Za obrovské podpory fanoušků. No, byl velmi blízko ukončení. Já jsem zvědavý, v jaké vlastně kondici nastoupí oba dva do druhého kola, protože pro Tomáše Holečka to muselo být hodně vyčerpávající, ale zároveň Mário Brazovský to nachytal poměrně dost, i když pak se už zavřel a kryl se dobře, ale tady to asi uvidíme ze zpomalených záběrů, ale já si myslím, že tam těch úderů do hlavy prošlo Mário opravdu víc než dost. Tady to zašlo tím naskočeným kolenem,
A tady můžeme vidět i kladiva a mám takový pocit, že Mario byl chvíli dost bez sebe. Měl štěstí, že to Honza Frána neukončil. Tady to Tomáš ještě netrefoval tak přesně, ale potom, jak přišly ty tvrdé přímky, tak tam si myslím, že jich nachytal teda víc než 10. Mario vypadá v pohodě. Tomáš poměrně taky. Na druhé kolo. Barva se dobře pohybují, drží si vzdálenost, opravdu na tak mladé bojovníky dobrá taktická a technická bitva. Tomáš Holeček teprve začíná studovat střední školu. Tak mladý je. Mario přináší ruku na zem, tak uvidíme, jak se s tím Tomáš popere. No a má hodně času, 2 minuty, na to, aby se pokusil z té horní pozice něco udělat. Tomáš říkal, sám o sobě tvrdí, že na té zemi není tak dobrý, ale že se toho rozhodně nebojí. Tak uvidíme, jestli ho Mario pustí a pustilo nahoru, takže nám začíná zase ta hra v postoji. Myslím si, že pro nás pro všechny je tato hra lepší. Mně se hlavně líbí na obou, že působí velmi klidně, uvolněně, ale najednou jak střela dokážou vyrazit a krásné, bojovat na plný plyn. Krásná obrana Tomáše Holečka. A tam teda zůstal Mario v takový nepříjemný pozici, že kdyby si tam Tomáš dokázal vyměnit tu ruku, a což se mu nepodařilo. Tak už tady říkat nemusím, ale tady vidíme se další pokus Mária o ty anbary tam. Oba dva předvádí opravdu vynikající výkon. Máš stále v té horní pozici, ale... že Mario nechce pustit z toho gardu a má pořád zavřený. A pozor, máme tady armbar a je dobře nasazený. Wow. A Mario je ve hře. Jak jsem říkal, Mario je nebezpečný z každé pozice, když je vypnutý, to je neuvěřitelný. Klobouk dolů před tím letním 17-letým talentem, protože mám takový pocit, že Tomáš Holeček to podcenil. A tohle teda... je mi trošku líto, Tomáše Holečka. Ale zase klobouk dolů před Máriem, protože po té jeho klinické smrti. Je pravda, že vlastně v tom prvním kole to bylo možná několik úderů od ukončení. Kdyby se tam ještě trefil, ty jsi zmínil, že už vypadal, že byl trochu mimo, že v té obraně nebyl tak jistý. Nakonec tedy... dokázal Mario Brzovský zvítězit. No a Mario se tímhle vybojoval skrz naši druhou šanci a možnost pokračovat v našem turnaji. Máme tu výsledek 70 kg zápasu dnešního večera. Byla to bitva s velkou fanouškovskou podporou. Zapne se armbar ve druhém kole. Mario Brzovský!